Hele, natočila bys mi jedno video na foťák, prosím. Ne, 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 tohle videjko bude nejlepší, když ho natočíš na GoPročko. Tady máš a hodně štěstí. Tak lásko, jdu skákat. Ukáž, ať jej vyčistím, ať ti to nekouže. Tak, hotovo. A teď můžeš jít bezpečně skákat. A už se mohou vypadáš fakt jak bezdomovec. Mám hlad. Vstávej, máš workshop. Dělej, vstávej, nebo tě voškubu. Hele, lásko, máš hlad? Jo, máma, obrovský. Jo, tak si něco udělej. Co prosím, já si neumím udělat ani čínskou polívku. Hele, dáme sex? Mě dneska bolí prsty, koukej. Natočíš mi prosím tě horse challenge s Davidem Belem? Že ty zase chceš prohrát. No, jak chceš. Mám natáčet? Hele, já už začínám na ten tvůj iPhone X pěkně žárlit. Šáháš na něj víc než na mě. Víš co? Kašle na to, tady máš tafle a můžeš je použít. Hele, tohle ještě nemíš, co? Lásko, počkejte, že tě špinavé, já ti je umyju. Lásko, budeme dneska natáčet? Ne, dneska je zima, počkej, až bude teplejší. Ale teď je zas moc vedro, nepřesuneme to natáčení na někdy jindy. Ale já mám hlad, chápeš to? Nemám tě tam spíš vysadit? Stáňo, potřeboval bych záběr z tamtý střechy. Se zbláznil, tam mě nedostaneš. To půjde. Tyjo, dneska to nějak klouže. Au. Miláčku, mám řešení tvých problémů. Vteřinové lepidlo ti pomůže. Tyjo, to funguje. Lepší už to nebude. Kámo, tobě to vůbec nejde. Sundej si trenky, to ti pomůže. Budeme dělat někdy něco jiného než parkour? Já chci jíst. O, ten foťák je tak těžký, mě bolí ruka, nedáme na chvilku pauzu, prosím. Fuj, co to za mimozemský smrad? Tyjo, ten tvůj zadek je větší jak ta televize. Tak se najdi jinou holku. Čau. Tak to bylo drsný.